Takže zdraví, mé jméno je Buk a vás vítám u čtvrtého partu Plants vs. Zombie. Tak, my pokračujeme v levelu 2.6. Tak, nesměj se a loaduj. Ať baráček. Wow, nový zombie. Fubla zombie. Klik. A ah, ještě není. Nic se o něm neví. Takže close. Tak, co si dáme? Tohle asi ne, protože tady nemáme nikoho s dveřma. Tohle, určitě tohle. Budeme papa hrobíčky, asi jo. I když chtěli jsme zkoušet tohle, ale nebudeme to zkoušet. Nepotřebujeme obracet zombíky. Jo, udělali jsme dobře, že jsme vzali toho týpka, co papa hroby. Hop, to bylo rychlý. Počkej, já jsem se spočítal, že tady budou mrazící. Tyhle píšu tři. Možná ještě jedny píšu tři. Tadyhle. No jasný. Takže tadyhle budou ořechy. Tadyhle no. Hop. Ježi, jo, nemám sluníčko, nevadí. A děláme. Tak. Jo. Chudák. Dáme dva. Ou, oh, běží druhej. Už ty. Proto přichystáme návštěvu, neboj se. Tak. První řada hotová. A sakra, tady je mi jedna vlajka. Takže to bylo nějaký rychlý, co se mi nelíbí. Ořech. Oh. Velký peníze, počkej. Ne. Jedna, dvě, tři. Tady až budou ořechy, ne? Ne, jedno. To je jenom jedna řada, bez na to nestínu už. Víc to postavit. Tak. Že to bude rychlý. Tak. Super, kužilák. Tak. Chtěl by to by vyrost. Nějaká houbička. No, možná to tam žere. Wow. Moc sluníčka. Tak. To vlastně dělá mrazící. Jo, to už nepotřebuji. Tak. Další voři dáme třeba sem. Wow. Už tam tady běží, sakra. To nikdo nemám. To je zlý. To jak běží rychle, ne? No tak to ne, jo. Hele, musí jít další. Wow, to se mi vůbec nelíbí. To se mi vůbec... Sakra, to nic nezastaví. A sakra. Asi bude mít problém. Sakra. To si měli ani srandu, on mi šetřil houby. Ona. Tu je parchant. Dej si. Tak já už fakt nevím, čím zastavit. Ne. Wow, sekačka. Hustý. Poslední záchrana, o tom jsem ani nevěděl. Tak, teď nám tady toho docela dost uniklo. Tak, ořech. Hodně nám to uniklo. Tak, tohle. Wow. Teď nám to nevyšlo zase nějak. No, co se dá dělat. Tak, jo, na poslední vlnu. Chci to rychle nabrat. Na náš rybom. Jak to vlastně nezvládneme. Jo, dobrý. Wow. Uf, dobrý. Tak. Penízek. Sluníčko. Tak. To není potřeba.
Tady hele. Tak. Hodně sluníček. No. Ale jo, to zapřečím. Tyjo, tohle bylo těsně takový. Takový fuj tablový. Topen, no. Ty jo, ty se na tom pochutnávaj. O, velký penízek. Ej, neblbněte tolik, jo. Tak. O, spapli mi ořech celý. O, vysoká houba. Samý houby, já nechci houby. Tak. Wow. Takže střílí daleko. A schová se, když je poblíž nepřítel. No, vyzkoušíme. Ale ne, teď ten idiot. A tohle ten magor. Speed fast, no. Jsem si všiml. To nebudu radši riskovat, tak vypadá divně. Tak. Tak, tak. Sherry bomb asi. Asi určitě. Tak, co si dáme? To nevím dávat, asi to asi nevím potřebovat. Tohle a tohle, tak. Kolik bude hrobů? To jsem si měl dát. No, to je jedno. To už je buřt. Tady je to hodně oslabený, tady ta strana. Tady hrobeček. Hnusný hrobeček. Taký mini sluníčka. Aha. Ahoj. Nemáme sluníčka. Když je to sluníčka, není žádná sranda. A, teď já jdem dopředu. Ochutnej. Chudák. Tak. Já nemám rád ty noční. Myslím, že to jsou taky divný. Asi na to čečká hodně, asi když to bude si zase do nějakých těch sedmi. To je do sedmi, do jo, desíti. Jak předtím. Tohle vyzkoušíme asi. Někde. Třeba tady. Jo, teď je sranda. Oh, sakra. Nějaký štípance, rušný. No. Necháme to být. Pěkně střílí, ale. Taková levná houbička. Tady nic není. A teď jsem to dala blbě. Teď to nepřeště vlnu. To je zlý. Tak. Další. Dostává kuželák. Ty nežer tu hubu. Parcha. Tak. Tak, takhle ti to sem dám. Semhle jsem měla spíš tu, no. To je jedno. Ten hrob mi tady docela extrémně vadí. Aha. Všecko mi tady tak nějak extrémně vadí. Jo. Sem dáme tuhle, že bez to asi nepůjde. Skvělý, takže takhle to by se měli. Tak, přemýšlím co teď, nám chybí, jo. Vlastně repeat, nám chybí. Tak. Nemáme sluníčka. Aby jsme si dodělali naši obranu. No, co neděláme. Budeme muset počkat. Tak, jo, je to tady. Velká vlna zombí. Jsem nebych už žádal zpomalovací. Wow. No jasný, tady kde má největší obranu, co?
A co byste řekli na tohleto? Fuh, ne, vole, to nevzal, krucinál. Nevadí. Stane se. I těm lepším. Bořej, by se hodil. No, když můžu, aby se hodil tam nahoru. Aha, má no, energie. Tak. Tak, jak to vypadá tady? Se dávat nebudu. To vás ale jde, hoši. Ne, dobrý. Jsem chci dát ještě ořech. Tak, jsem dodám ještě zpomalovací. Nebudu myslel, že smíš, tak. Takhle. Ideálně, wow, vás jde, teda hodně teď. Tak, ořech sem dle. Ty jo, vím, co tady žerete. To vás ještě... To není žádná final wave, nic ještě není. To je zlý. Ale padají nějaký bodíky, to je dobrý. Jo, penízky. To by bylo přesnější. Tak, pokud nejsi ořech. No, ořech spíš malou houbičku. Takový zákusek. Tak, nestrácejte hlavu, bude to v pohodě. Jo. Ježišmarja, tady ten idiot. Ale, puf. Tak, s tebou se nebudu štvát. Neštvi mě. Tak, tady se rozjíš party. Chci se nabít šerybou, no fakt to stihnu, už asi ne. Vidíme. Tak. Asi mám vybavenu. A i když možná... by to stihl nabít, tu šerybou. Penízek? No, po deseti to moc ale nedává. Hm, nestihne, teď bude final wave. Haha. Nabíjej se. Final wave, Ale ne. Oh, sakra. A puf, dobrý. Sakra, on tady prošel. To není dobrý. Tady to mírně nestíhá, bych řekl. Tak. Víte si. Sakra, já nemám nic, co bych... Takhle. Nic bych chtěl třeba tady zastavit, sakra. Ořech, bude za dlouho až. Vydržte ještě. Tak, dobrý. Ještě chvíli. Jo, on se schoval takhle, hustý. On to není moc hustý, že teď žere. Ale jo, sem dáme. A puf. Wow, tak tohle byl luxus. Luxus hardcore. Tak, tohle vypadá nebezpečně. Immune beast, all zombies, jo. Že to zmrazí všechny zombíky na obrazovce. Hmm, to se nevyužijeme, ne? Už to tu je. Dancing zombie. To je Elvis. Čau Elvisy. No, když Elvisy se to moc nepodobá, ale to je jedno. Tak tohle, tohle. Teď si ražívám tohle, poučil se zase minula. Takhle. Jdeme na to. No, plant. Dáme se ještě jedno kolo. Uvidíme. Hop. Ještě tady houby. Tady ty. Na smíčko. Sem dáme mrazící. A dva řady píšu tru, který asi nikdy nedokončíme. Hm, takže jsem asi... Jo, takže jsem dobil asi už ty... ořechy. Hm? Protože... Věřek budu stačit. Jo, tady je zase, sakra. Když na to koukám, zase jenom jedna flaga. Jedna vlajka. No. Vadí. Tohle byl takový rychlý. Měli bychom rychle jednat. Málo sluníčka to dává strašně.
Takovýhle noční jsou divný, my se noci, ale musíme chránit náš domeček i v noci. Jo. To je jenom očekání tato hra, prakticky. Když to tak veme. Dělej. Naší malinký sluníčko. Dobrý, jak vyrostou vždycky. Mám už někam dát ořech, nebo ještě ne? Spapáme hrob už nějaký. Ne, ještě to necháme. Tak. Tak, první píšutr, jej. A už budeme postupně dávat ořechy. Ne, to už nechci. Šetříme na cokoliv, ať můžeme střílet něčím. Tak třeba tímhle, ano. A hlavně na ořechy šetříme. Wow. Uh-oh. To, cože? A ty jsi se mě prdel. Co to sakra je? Tak. Tyjo, ty jsi to dávaj ve velkým. Hele, v klidu jo, tam mi to chtělo bombu. Nemáme bombu. Jo. A bum. Ty jo, to je dobrý parchant tohleto. Tak. Nemám sluníčko, abych sundal tady toho, to není dobrý. No, dej si. Ten tancující, to je dobrý potvorák. Že mi ale dál zabrat. To je ještě takových ořechů, co nemám. To je co blbý. Dobrý, semhle. Víc sluníčka potřebuju. Dobrý. Píšu, to aspoň máme. Schrám s ní to všecko. Já to dlabu, jsem tam taky píšu tři. Třucený mý hrobů, pozdě. A aspoň to jeden, no. Jo. Jo, tady. Wow, těch je. Dobrý. Tanečníka jsme sundali. Wow. Ty nože, to je blbý. Tam to je teda blbý. Chrám si tam cokoliv. A mě to vydrží. Tak už nemám čip to zatarsit. Jo, dobrý. Haha. Tak, popnu si ještě hrob. No tak, tady. Co to je tady jako? Bochu, a ah, dobrý. Klik. Taková, zase taková nasraná houba. Destroys a large area. Jo, takže ničí velký území a po zničení zůstává kráter tam. To je blbý, ne? Tak dáme ještě jedno. 125, tak zkusíme to. A tohle je poslední díl. Tak tohle... Počkej, co nám chybí? Tohle... Ještě něco chceme. Tohle asi... Ne. Nic nevím, počkat. Až když vemu tady, že budou nějaký kitky, no tak to se mi teda bude rozmýšlet velmi dobře. Asi tohle vemu. Ne. Tohle zkusíme. Hm? Mám nějak hodně místa momentálně, to jsem zapomněl. Vidíme. Jo, tu na hrobu. Ještě jsem si vzal pojídače.
Level 2 revet. Skvělý. Aspoň to. Teď to chce podkopat. Že to je hnusný fakt. Tohle ve finálu nám teď dělá pěkný bordel, jestli to neodkopem. Dělej. Jo, aha, já nemám. To je sluníčka, tak to je zlý. No, tady jde, skvělý. Tak. Dej. Další, tohle Doom Shroom. Zní se zabijácky. Chudák, taková malinká ta hubička. Jo, tady jde další. Vůbec není. Z čeho pořádně stavět? Moment, takže tady bude tady ta. Jo, takže tady lesní nebo řech. Tak. To byla rychlá akce tohle. Doufám teda. No, ochutnávej si houbičku. Tak, první pojídač. Ne, už mi chutná voře. To není dobrý. To je velmi zlý právě. Moment. Tak, potřebuju tady hodně sluníčka. Ještě víc, jak málo. Ještě kousek. Jo, ale už je nevyrostlo, dobrý. Tak. Tady si vem. Dobrý. Díky. No a další. Další kuželák. Že já tě nechci. Počkej, tady hledáme. O, vás tam jde. Tak. Ne, furt nemám. Furt mám všeho málo. Tak, říkám, že musíme chrnout ty hroby. Jak to nedáme? Já to říkám pořád. Sem dáme třeba. Co mi prckové tady? Ne, potřebuju tu. Tohle. Víš, tady nemám žádnou hubu. Tak. Dobrý. Co mi chybí? Jo. Píšu trsem. A huge wave. Těpic. Tak, co se tam tady valí? No, samý lepší věci. Tak. Takhle, dobrý. Zaspapne. Jestli tohle. Láká mě použít tohle. Už. No, radši počkám. To ty dveře úplně zničený. Chudák Vořek, berte ho. Dobrý. Tam je potřeba nový Vořek, To je jasný. Chudák. Výměna. Dáme třeba semhle. Jo, tak tenhle ho dorazí. No. Tak, dobrý. Že mu to trvá, sakra. Zkusme tohle. Dobrý. Ale ne, další. Očkej, já tady mám asi tu. Mega ničivou. Takový zpomalený je.
Hele, tady si vem tohle. A. To je docela hnusný, tyjo. No, co neděláme. Je to ožírá, tyjo, parchem. Tak, vydrž. Tak co, už bude pryč, bože. Jo, už. Teď ten věc daří dobrý. Já nevím, jaký to má dosah tohleto. Což je docela blbý. Nechte to. To proč to tady zhráli takový si... No. Tak to zkusíme. A pff. Wow, dobrý. Zkoumám i na to, ponovat do tohohle. Tak, spadli jsme zkrošený hroby. Což je skvělý. A ne. Tak, zmrazit. Dobrý. Není to dobrý. Jo, hele, ty ten, jo, umřel. Skvělý. Úžasný. Umřel ten největší nepřítel náš. Nabije se ještě dům šrům. Nebo už ne, A, velký penízek. No, to už asi nestíhá se. No, nevadí. I když jo, na ty dva asi. Další dopis. Dun dun. Tak co vám píšete? We would like it. Would jakože chtěj. A vy napsali would jako dřevo. Jo. Chtějí na návštěvu. Tak to máte blbý uši. No, ještě podá v noci. Ježiš, tady je. To už se necháme na příště. Jo, to už se necháme. Ježiš, ty toho je. Hele, klid, to se necháme na příště. Main menu. Ano, leave. Tak, doufám, že se vám tenhle díl líbil. Nezapomeňte na naše webové stránky Facebook nebo Twitter. A uvidíme se u nějakého dalšího videa, takže čus.